Od pradávna byla základem svobody možnost se v určitých situacích rozhodnout podle vlastní vůle. Minimálně mezi dvěma způsoby řešení. Ale pozor, svoboda vždycky měla a stále má, řekněme, určitá fyzická omezení. Můžete mávat rukama, jak chcete, ale stejně nepoletíte. Při rozhodování o různých možnostech je důležité, jestli je člověk ochoten se dobrovolně svobody vzdát či ne. O tom nakonec vypovídají i osudy tisíců statečných lidí, kteří se svobody nevzdali ani za cenu nejvyšší. V podstatě existují dva druhy svobody. První je snaha osvobodit se od něčeho, co osobně prožíváme jako nepříjemné. Mohou to být povinnosti, stejně tak i různé problémy. Druhým typem je svoboda jako nástroj k osobnímu rozvoji. Můžeme se rozhodnout pro pomoc druhým, a nebo zvolíme život v luxusu a nic nedělání. Svoboda předpokládá zodpovědné chování každého jedince. A jelikož dnes máme neskutečné možnosti a vlastníme věci, které nás obklopují, máme pocit, že jsme svobodní. Ve skutečnosti je to tak, že nás peníze a věci mohou zotročovat a dokonce i ohrožovat na životě. A měli bychom také vědět, že osobní svoboda není trvalou záležitostí. Je potřeba se o ni starat a bojovat o ni.